Tancovalo se v podvečer 13. září nejen v klubu Kotelna, ale i v kuřimské požární zbrojnici. Zde však netancovali seniori, ale naopak hasičská mládež. Pod vedením osvědčené dvojice paní Hermanové a paní Přikrylové se zde pilně nacvičovala beseda pro přicházející hasičské krojované hody, které jsou již za dveřmi. Hody se uskuteční v sobotu 15. října.